pak jsme měli ještě jednu výhodu, že jsme mohli svý nejbližší příbuzný, ale omezeným počtem, jsme mohli přihlásit na svoji rodinnou kartu jako příbuzný a deklarovat je jako příbuzný. A tak jsem, abych tak řekl, řadu lidí tedy na tu kartu napsal, ale ne všichni byli chráněni. Někteří z nich prostě se do toho transportu dostali. Ale přeci jenom jsem zachránil 4 lidem život. Protože ty 4 lidi se tam udrželi, a to tím taky, že já jsem čas od času platil tím nejcennějším, co v Terezíně bylo, a to byl chleba. Jsem radši nejet a dal jsem tomu dotyčnému, který u té kartotéky byl, chleba, aby ty lidi udrželi.